Mm. Vánoce jsou víc než jen dárky a cukroví. Jsou to ty vzácné chvíle, kdy se celá rodina sejde u jednoho stolu a i ti, kdo své city přes rok skrývají, pocítí vřelost a blízkost. Je to čas, kdy si uvědomujeme, že ten nejkrásnější dar se necpytí zlatem. Je to úsměv, láska a pohlazení našich nejbližších. Radost o Vánocích pramení ze společně stráveného času, z dětských rozářených očí při rozbalování dárků a z vůně vanilky anýzu, která provoní domov. Měli bychom zvolnit tempo, netrápit si posládkem a užít si klid, který tyto svátky přinášejí. Skutečná radost je duchovní kvalita našeho Pána, kterou nacházíme, když se můžeme s vděčností ohlédnout za uplynulým rokem a těšit se z přítomnosti těch, které milujeme. Nech vánoční svátky naplní vaše srdce klidem, láskou a štěstím. Ať radost těchto společných chvil přetrvá po celý nový rok. Vám přeji celé rodině Škopové, nech vás Bůh žehná a ochraňuje. Haleluja. Radost o Vánocích pramení ze společně stráveného času, z dětských rozářených očí při rozbalování dárků a z vůně vanilky anýzu, která provoní domov. Měli bychom zvolnit tempo, netrápit si posládkem a užít si klid, který tyto svátky přinášejí. Skutečná radost je duchovní kvalita našeho Pána, kterou nacházíme, když se můžeme s vděčností ohlédnout za uplynulým rokem a těšit se z přítomnosti těch, které milujeme. Nech vánoční svátky naplní vaše srdce klidem, láskou a štěstím. Ať radost těchto společných chvil přetrvá po celý nový rok. Vám přeji celé rodině Škopové, nech vás Bůh žehná a ochraňuje. Haleluja.